skladu může zůstat na botu, že vlastně Jaky prostě jenom odběhne od Heralda, v pohodě bude stolovat, Soba dobíhá, teďka nějaký engage na botu. OK, tohle se mi vůbec nelíbilo, Rufus se rozhodl tam skočit mezi tři lidi, Nikola dostává nice. Olena, přeci jenom Soba zvládá tohle otočit. Ale další hook, znovu Rufus, tentokrát ale stojí fůčku, má aftershock netrefená, ultimátka od Denio by je mohla volet. Stopwatche přichází tentokrát včas, ale Rufus tady zůstává. Robocop hnedka útí jednoho z hráčů a je to znovu Wukong, který se ale zvládne dostat pod věž. No se chytá, ale je tady defenzivně použitá ultimátka, jeden spell, tam prostě už nedosáhne. Nice, Denny zase. Denny, ty kluku šatá, nádherná práce. Jako 3-0 Mordekaiser, bych nešel fightit ani vidlema. No, ono to vypadá, že by ty vidle přežil. Dokonce Valkyra ofenzivně, tak co jde, kámo? No, tak jako vypadalo to hezky. Jako, jo, NT. Nejsem si jistý, jestli je to dobrý nápad, vzhledem k tomu, že SUBáci už běžej. Toho damage je tam ale spoustu díky Cassiopeii. 7000 životů a oni to stíhají. Jejky tam možná ještě stěhne naběhnout, on to možná zkusí vyžrat. Jejky jde dopředu, flashuje! Ale SUBA získává Baron Powerplay! David Jakubec tady vytahuje Miracle Smite! A najednou SUBA má kill, má druhý kill, má Barona, ještě jde po Nikolovi. Naprosto výtečně, Davide! Tuhle tu vlnu ještě pravděpodobně nechá, chvíli počká, až bude Robocop bude být frajer. Nebezpečný knockup a vypadá to, že Random bude v problémech. Tady se mu vymstívá ten jeho nákup, který neobsahuje stopwatche. Sledujeme s tím Robocopa, který vyútil Nikolu a tohle je problém. Tohle je to, o čem jsem mluvil. Jakmile Mordekaiser vyútí Cassiopeiu, tak zemře. Rufus to teď tankuje, ale kick padá na Dennyho. Na něm už je Kaštelán a Denny nehraje a tak speed championa. Tohle je shutdown a vypadá to, že Srbové se probrali. Rufus ještě to otáčí zpátky, zůstává naživu jenom Jejky. Ten vzal nějaký double buff, je potřeba udělat sidestep, ale to nevyjde. Srbové už tenhle ten moment přeskejlovali náš tým tak strašně moc, že budu velmi překvapen, pokud s něma zvládneme uhrát vyrovnaný fight. Neočekávám, že něco takového se bude dít a očekávám, že teď už by to pro ně mělo mít relativně snadný průběh. Jejky jde do pitu a jde zkusit prostě to smajtnout. Jde to zkusit! On to má! Ten kluk je prostě bůh! Doufám, že 100 SUBáci kolnou, i kdyby to mělo znamenat, nebo na Lísina tady v tomhle případě, to je pravda, aby nemohl vyžrat toho draka, nicméně Olin přichází a to je dobře, to má Random, Random bere kill, najednou Lísin, uzavřený od Robocopa, 1v1, kterou by měl vyhrát český top laner, Random ale padá k zemi a chybí tam damage, Denny ještě stále žije, má GA, to je QSS, Denny flashuje dopředu, ale nemá range na basic a tak tohle to hodně pokazil a tohle to bude stát, český tým hodně, pokud to nezvládne Robocop zabít sám, Robocop ale zabíjí dva hráče. Healuje se Triumph sem, Triumph tam, štít zprava doleva, healuje a tohle bude drak a navíc teleport. Nechtějí se nechat poukovat Varusem, nicméně přichází teda kick, přichází kick na supporta a vypadá to, že Suba ho prostě nechá zemřít a teďka jdou fightit po té, co jim zemřel jeden z hráčů. A nevím, jestli si uvědomujou, že 4 je méně než 5, nevím, co teď je Suba přesně vymýšlí. Kaštela nemá moc životů, to je pravda, Robocop je docela nesmrtelný, on dokonce flashuje přes zeď, ale za ním je stále ten Kaštelan. Snaží se ho trefit, ale to úplně nevíde, má stopoče, Suba jde midem, ale Suba zmatkuje, v panikaří, dělá chyby. Tady zůstává Jejky, který jenom kupuje nějaký čas, do něj se někdo pouští, je to Kex, který ho mlátí hlava nehlava. Jeden z hráčů recalluje, on to možná stíhá, možná to stíhá, SUBáci finishnou, Kaštelan skáče dopředu, tady je all-in, oni to zvládnou! To je fuk, snaha odchycení. Tohle byla hodně riskou ultimátka a to Denyho bude stát životem, navíc flashuje hrozně pozdě. Wisdom už nadbíhá dopředu, hodí ho směrem na Rufuse, ale Wisdom si najednou uvědomil, ježišmarja, však já jsem tam sám. Dává štít, ale sleduje Rebla, o něm nikdo neví a Rebel skáče dopředu přes Sonic Wave. Nemá nerdy. Aby ho tady dočasovali, Jejky bude mít face dive, po něm flashuje i Rufus, aby měli jistotu a Robo se z ničeho nic tady objevuje. Tak ještě jednou, jak se stal ten solo kill? Já myslím, že skoro snad si myslel, že má kill pressure, účko dopředu, na kopy. On dal účko na kopy? Myslím, že jo. Nicméně, raději se podívejme, jak Akali dostává odchyceno. Teda pokud nedostane odchyceno Robocop, ale vypadá to, že Robocop bude čelit to all-in, on stíhá flash, no oh my god! Denny to stihl! Robocop dluží Denny mu život! Je jedno nevyzvoněný od svého týmu, navíc chytal ještě nějaký ten poke. Soba tady dokonce hrozí divem. Teďka sížuje, Jaky má dva itemy mimochodem, ten je teďka neuvěřitelně silný. A dokonce ta věž padá k zemi. No a tohle je dobrý pokus, přichází účko od Aphelia na tři hráče, nějaký damage by tam byl, Denny dostává naflashováno a Wisdom jako správný support
dává v 1v3 kill na Jeremy Maxmana. No a mezi tím Phone s novou účkem, jejky ale pod nádhera v tom kuse, krásná práce. Radovan tam zajišťuje jeden kill a najednou přichází účko. Dopředu jde Robocop, ten nemá cooldowny, ale Suba chaseuje dál. Měl být pro inhibitor, přesto ale Wisdom bude vědět, že tohle je kolo, protože už vidí do prdředu flashovat randoma. Všichni tři hráči, ale z německého Gamer Legion zvládají přežít. Suba přesto vyhrává fight. Akorát teda Jakey tohle musí přežít a flank od randoma, tohle vypadá dobře, sleduje Jarnana, ten nemá skoro životy. Rebel je mrtvej a ne, není, on chtěl odskočit. Mezitím Jenny v problémech, toho zabijí Phones, Knight sice hnedka traduje a random zabijí Knighta, takže killy zprava doleva, ale Rebel tady ještě stále žije a zvládne utíct pryč, skok přes vardu. Mu nejspíš zajistí poklidnej život, zatímco Jakey se té myšlenky nevzdává. Jakey dál chaseuje Rebla. Ano. No a Jakey s docela dobrým odkytem na... Wow! Přes exhaust. A okay, dobrá činovku napřed na Akali. Bones! Oni to zvládli. Oni jdou finishnout zápas. Je tam ještě Knight, ten bude mít účko. Dopředu skáče set, přichází Taunt. Je tam Noka, Wisdom a dvojitý Bčko. Toho damage je tam spoustu. Esubáci začínají mít problém. Skvělý účko od Jakeyho. Sleduj ten style. Rebel zase stojí v fázi. Ale Esuba by měla zvládnout finish. Gigi. Evidentně, to opravdu vyjde. Robocop nakonec stavuje zpátky. Esuba ještě nemůže finish. Další hook výborný, tentokrát na Jarnana. Jenny ale hodil nějaký disco, účko. Přesto Phones je tam schycený a Jenny dělá chybu. Jenny o to stojí život a najednou Rebel padá k zemi, ale Jakey a Godlike. Jakeying znovu tahá. Já si ani upřímně nemyslím, že to je Jennyho chyba, nebo jako asi je, ale já bych ho za to neblejmoval, protože podle mě mu Rufus hodil lanternu, pojď, a on prostě šel. A každopádně jako... Soba pokračuje dál. No ale tohle je hrozně špatný pro německý tým. Tohle to vůbec nemůžou dělat, zvláště když nemají cooldowny. Knight si dává nějaký damage, ale Jakey má stopoče. Jarnan damageuje Robocopa, ale najednou přichází Jenny z flanku. Sice zemřel Jakey, ale Jenny to měl vyčistit. Azir stále žije a nikdo ho nechtěl zabít. Kolik killů dali tomu Azirovi? Jakey má ale znovu flank. Tentokrát ta convergence není mířená úplně správně. Jenny dostává odkyt. Má ale účko, najednou celý jeho tým defenzivně nice. Kolem něj. Phones spadá k zemi a objevuje se Robocop. Ten má účko, zapomněl, že Jarnan nemá flash a nemá jak se bránit. Rebel se mu snaží pomoct, ale Robocop v 1v2 zabíjí Marksmana, začíná řezat Rebla. Tohle hned několik killů pro Esubu a mám pocit, že půjdou midem a zkusí finish. Takže Esuba prostě napušuje, random dokonce, jde na finální fight. Ano, ale je to jenom zástěrka, ve skutečnosti jde prostě o to, zničit Nexus. Fakt? To se povede. GG, well played. To do mě Robocopa dostává gank, Jakey je daleko. Hidon se snaží o nějaký solidní gank, netrefil Sonic Wave, ale nejspíš mu to vyjde stejně. Dokonce jde s flashem, Robocop to ještě otáčí, protože ví, že už nic moc neudělá. Běžel směrem k Jakeymu, ale forsnul dva flashe a koupil spoustu času. Ledolank může reagovat na randomu v pohyb, ten má polovinu životu, ale ta pasivka je docela nebezpečná. Vize na Hidona, tohle by mohlo vyjít. Pokud mu vejde ten Vady Slam, přichází právě teď účko od Jennyho a tady je teleport. Už tam není účko od randoma, ale ten má stále ten buff. Měl by dávat damage do Orna, víc než dost. Poulsen okamžitě odpálený, on to má jak obehrát, stačí přesurfovat to Orna, zatím se to neděje. Flash od randoma, Poulsen získává kill, tady je Wildgrove. Objevuje se Lulu, ta okamžitě zajistí, že hráči dánského týmu odejdou v bezpečí, ale tady je Rufus a get Rufuset. Okamžitě sežral jednoho z tanků, přidává si ten štít, Lundorf stále žije a nejspíš se dostane do bezpečí, zatímco random musí dělat, co se dá, aby utekl. Haló, můžu takhle mluvit, jo? Jo. Sorry, jenom sledujeme Rufuse. Ne v problémech, random umírá taky, 3 killy pro Dány, tohle nevypadá moc dobře, Rufus bude v problémech. Mimo jiné, Robocop se tady krásně počká na Poulsena, nevím, jestli ho zvládne zabít, ale snad jo. To jeden kill a Jakey pokračuje dál. Jakey je zpátky. Lulu a najednou Robocop. Robocop je teď to nebezpečí. Dokonce Lulu si vybírá jako target. Nikoli Ludorfa, který ještě stále má jak se dostat pryč. Robocop nakonec pokračuje dál, Jakey hodí jeden barrel. Hidden se objevuje tady, ale Hidden nemá jak bez kiku tady něco vymyslet. V případě, že zvládne teda dokončit dva itemy bez vývnutí, tak Easy Club vyhráli jsme a pokus o engage, ale tohle byla dobrá reakce od Poulsena. Outplay. 1v2. Kluci dostávají strašný outplay teďka. Poulsen si s nima hraje. Kočka zmíší, random ještě stále surfuje přes miliony, teď dostává ale neuvěřitelný damage. Málem ho snipnul Lee Sin. Random stále žije, healuje se z milionů, už po něm ale jde.
zbytek dánského celku mezi tím, co Danny se nechává odchytit. Musí do flashe, aby se dostal před ohom. Oh. Oh, můj bože. Nicméně Subáci zkouší něco vymyslet na midlane, kde prohrávají právě teď 2v3, nějaký all-in by se mohl hodit, ale tohle on hit Varus, který flashuje na Dennyho a vypadá to, že ho dorazí Hidden, zemře i Rufus a 3v2 a Subáci prohrávají na midlane. All-in, který měl být jednoznačně v jejich prospěch, Robocop bez flashe a ultimátky, se na něj dostává LeBlanc. Je tam ten Sonic Wave, on skáče přes zeď, je tam Bluma, díky té se dostane na druhou stranu mapy, ale nejsem si jistý, jestli má LeBlanc vůbec dost zdrojů na to, aby ho dohnala. A nějaký bonusový damage by tam byl, random, ale najednou nemá cooldowny, dostává štít, Lundorf nemá moc životů, Paulsen úplně v klidu ničí věž a zbytek Yasuo bude mít co dělat, protože Hidden doskakuje, jeden kill by padl, Yasuo je minus, 0-5 Yasuo tam nic neudělá, ale sleduje do bokopák, získává jeden okap za druhým, 1000 goldů mu skáče nad hlavou, Lundorf, Robocop 1v5, Robocop nemá problém, děkuji, Paulsen má ale stopoče a díky tomu Robocop teď musí tancovat, co to jenom jde, skáče přes zeď, ještě pořád bude mít nějaký cooldowny, teď už ale nic nevymyslí, ještě stíhá knockup, druhý knockup, wow! Kdyby tohle vykástil, tak je tam možná seřeže všechny. Jakey až pomalu jako randauní pro Red Buff, to sedí na Jakeyho. Teď přijde ultimátka a umře, a Akne stihne vykástit, ale umřel pro Red Buff, to nevím jestli je Warf, tak a najednou Robocop musí flashovat, okej. Přichází i Rufus, Paulsen skáče dopředu, dostává knockup, měl by zemřít, ale má stopoče, stíhá je použít. Teď je otázka, špatný timing, ale přesto shutdown padá, to je 4v4, navíc to tankuje Rufus, Robocop to backuje zpátky, přesto sleduj toho Varuse, kolik dělá problému, kolik damage je schopný dát. Ještě předtím, než se vůbec esubáci ponoří dovnitř, nakonec to musí stavovat zpátky, aby neumřel. Rufus normálně flashuje dovnitř jenom proto, aby koupil trochu času. Robocop už má procnout sterak a jelikož do něj útočí Varus, tak se obávám, že tady pro něj nebude cesta pryč. Díky knockupu od randoma zvládne přežít, ale botlane inhibitor padne stejně. Rufus normálně naflashoval do enemy týmu, aby koupil čas a jeho tým aspoň odbránil Nexusovou věž, s tím, co Ornn tancuje ve stunech a úplně ignoruje celý tým českých zástupců. Lundorf doslova randauní, nesmrtelný, zabíjí Dennyho, teďka utíká okolo věže pryč, nakonec bude tradenout, ale zbytek dánských hráčů jde bez hlavy pro finish. Ultimátka a random skáče směrem na Varuse, ten damage by tam byl, ale sleduj toho Varuse, toho musí zabít až Robocop. Znovu je to teda Ondra, který sebere hnedka jeden shutdown, double kill a zachrání Nexus alespoň na malou chvíli pro Esubu. Nemám pocit, že by tohle to byla naše win kondice, když Robocop teď nebude mít cooldowny a nebude mít ani ultimátku. S tím, co Esubáci teda flashujou dovnitř do fightu, to nevím, to byl Jakeyho flash, evidentně Varus, ale nemá moc životu. Oh my god, tak tohle bylo unlucky. Tak. Tohle bylo extrémně unlucky. Tohle kdyby vyšlo, tak má Esuba hnedka jinou vervu do toho fightu, ale v tenhle ten moment Varus přežívá, už má skoro plný životy. Přežívá si s dvěma životama. Random možná i proto, že má 0-6, tak prostě neměl damage na to, aby soupeře usmrtil a to je prostě nepříjemný. GG well played.